Nové kontejnery na tříděný odpad, farmářské trhy či čerpací stanice plynu na Větrné ulici v Bystřici nad Pernštejnem. Takové otázky dnes budeme pokládat v pořadu Na slovíčko. Vítejte u jeho sledování. Dovolte mi také přivítat mé dva dnešní hosty. Jsou jimi hlavní představitelé města Bystřice nad Pernštejnem, pánové Karel Pačíská a Josef Vojta. Krásný dobrý den. Dobrý den. Tak pánové, musím začít zcela aktuálně. Máme tak jako téměř zrušenou prohibici. Jak jste se vy vypořádali s prohibicí? Jak v Bystřici, tak vy osobně? Měli jste s tím problém? Ovlivnilo to váš život nějak? Tak samozřejmě, jestli mohu já jako první, tak asi to ovlivňuje život lidí ve společnosti, protože si myslím, že česká společnost určitě konzumuje alkoholické nápoje. Já osobně jsem ovlivněn moc nebyl, protože hodně piju víno a pivo, takže v tom jsem pokračoval. A kdyby bylo zle, tak mám ve sklepě i zásoby slivovice z minulých ročníků. A pan Vojta? Já se přiznám, že já jsem palič elektrárenský, takže rád pálím všechny možné plodiny, takže od čvestek přes blumy, takže naštěstí mám zásoby. Teď to nebylo tolik potřeba, protože samozřejmě tyto zásoby jsou nutné, zejména v zimě. A jinak, jak chodíme na sport, tak samozřejmě po každém sportu je třeba si dát pivo, aby se doplnily tekutiny, takže si myslím, že nás to taky neovlivnilo tolik. Začali jsme trošku bulvárně, pojďme teď se obrátit na televizní diváky. Pokud máte na naše hosty jakýkoliv dotaz, zajímá vás nějaký konkrétní problém v Bystřici nad Pernštejnem, pak prosím pište nebo volejte své dotazy na telefonní číslo 777 734 927. Vidíte ho i na svých televizních obrazovkách. Pánové, první otázka. V Bystřici nad Pernštejnem jsou již nějakou dobu zavedeny zcela nové kontejnery na tříděný odpad. O co jde? Mě osobně to poměrně dost zaujalo. Tak jestli mohu zase já, to nejsou přímo na tříděný odpad, protože ty už tu jsou tam delší dobu, ale letos jsme zavedli kontejnery na šatstvo a prádlo. Ty u nás nebyly a musím říci, že jsme první v okrese Žďár nad Sázavou, že ještě nikdo zavedené tady nemá. My jsme se inspirovali v Kopřivnici, kde jsme tyto kontejnery viděli a podnět mě dalo několik občanů, kteří přišli a říkali, že mají spousty takového čistého prádla, ale starého, například babička, která u nich žila a pak se třeba odstěhovala nebo zemřela a měla takové ty vánoční dárky, které dostávala pravidelně každý rok a měla jich plné skříně. Nikdy si je na sebe nevzala a těm lidem to bylo líto dávat vlastně někde do směsného odpadu. Možné nějaké takové kontejnery zajistit. U nás Diakonie Broumov každý rok provádí takovou sbírku, ale je to jedenkrát za rok, tak je to málo. A opravdu jsme našli firmu tedy, která nám dodala kontejnery, takže my jsme za ně nic neplatili. Máme 4 kontejnery v celém městě, rozdělené na jednom sídlišti, druhém sídlišti a u autobusového nádraží. Čtvrtý je na sběrném dvoře. Tato firma tedy nám ty kontejnery dala a bude je sama vyprazňovat. Takže my za tuto službu vůbec nic neplatíme. Víte, co s tím šatstvem potom bude? Bude určeno na humanitární účely, ještě je tam možnost také dávat hračky dětské, měly by být čisté a již mám ohlasy od jednotlivých občanů, že tedy je to velmi dobré, akorát, že mají strach, že na začátku budou ty kontejnery hned plné, protože mě říkala jedna občanka, já kdybych tam dala všechno, co mám doma, tak je ten kontejner jenom pro mě. Vy sami už jste něco odnesli do kontejnerů? Zatím to je opravdu krátká doba, takže jsme neměli tu příležitost, takže uvidíme, jak se to osvědčí. Jak říkal pan starosta, jsou to 4 kontejnery, takže uvidíme, jaká odezva bude mezi lidmi. Tušíte vůbec, kolik je takových kontejnerů, kolik to má zavedeno měst? Kopřivnice tedy? A má ještě někdo další? Víme, no určitě nevím. Mají, já jsem je viděl. Viděl jsem je v Brně, jsem je viděl v těch hlavně větších městech, ale ve městech typu takové velikosti, jako je Bystřice nad Pernštejnem, jsem je neviděl. Pojďme k tomu, co je pro bystřické určitě velmi aktuální. To jsou farmářské trhy. V dnešní době je to velice trendová záležitost, lidé to mají rádi. U vás bylo nové výběrové řízení na organizátora farmářských trhů. Pokud už je zvolen, nebudeme jmenovat firmu, nicméně by mě zajímalo, zda je ohroženo to, aby farmářské trhy pokračovaly, nebo jestli můžou být bystřičtí v klidu a bude je v pravidelných intervalech čekat pořádání farmářských trhů.
Já bych se s dovolením této otázky ujal a trošku bych se vrátil do minulosti. Není to tak dávná minulost. Týká se to rekonstrukce našeho náměstí, které skončilo v roce 2009. S tou rekonstrukcí samozřejmě jsme chtěli oživit celý život na tom náměstí, to znamená, aby byl příjemný jednak pro naše obyvatele a návštěvníky, to znamená, aby opravdu to naše náměstí žilo. Proto podporujeme jednotlivé akce, ať se to týká setkávání veteránistů, to znamená automobilových veteránistů, a co to týká vlastně podpory bystrického léta i tradičních hodů či poutě. S tím samozřejmě tou poslední střípkem v té mozaice jsou i ty farmářské trhy, jak jste zmínila. Je to trendová záležitost. Nicméně samo město to neumělo zajistit. Proto jsme hledali člověka, který to umí, nebo který by se toho chopil. Toho člověka jsme objevili a oslovili. Ty farmářské trhy tuším, že tady fungují zhruba 2 roky. Musím říct, že v poslední době nejsme až tak s nimi spokojeni, protože ta nabídka, pestrost a objem tohoto, co bychom si představovali, není stabilní, není to úplně takové, jako bychom si představovali. A z toho důvodu jsme vypsali výběrové řízení. Bohužel v tuto chvíli musím říct, že tohoto úkolu se nikdo nezhostil, takže nás ve své podstatě čekají 2, možná 3 možnosti. Ještě bych se vrátil k tomu, že v každém roce vlastně probíhá 8 těch farmářských trhů, to znamená každý měsíc jeden od března do října. Ty 3 možnosti zmíním. Buď to po 20. říjnu, kdy končí vlastně poslední farmářský trh, bychom se setkali s tím, že bychom oslovili buď to přímo někoho, nějakého nového provozovatele, to je ta první možnost. Ta druhá možnost je, že bychom se chopili vlastně toho pořádání sami město prostřednictvím našeho turistického informačního centra, protože za ty 2 roky samozřejmě máme nové kontakty, máme už i naše další zkušenosti. A ta třetí možnost je, protože ta kvalita opravdu byla taková různorodá, nebyla opravdu stabilní, že bychom ty farmářské trhy zrušili. To beru jako krajní možnost. A ta čtvrtá možnost, o které jsem se nezmínil, ale je tady, dá se říct, na stole, je, že vlastně vzniká Centrum zelených vědomostí a tam vlastně jedna z těch aktivit mohou být farmářské trhy. To znamená, že může nastat situace a možná s tím i počítáme do budoucna, že ty farmářské trhy budou probíhat v rámci Centra zelených vědomostí. Nicméně teď v říjnu ještě farmářský trh proběhne. 20.10. bude letos poslední farmářský trh, ano. Přišel nám první dotaz, tak týká se stacionáře v Bystřici nad Pernštejnem. V Bystřici se chystá stacionář, hned vedle je ale černá skládka. Poukazují na to lidé, kteří tudy chodí na zahrádky. Bude se s tím něco dělat? Tak stacionář ještě tam není, ale bude se stavět. Takže dneska je tam takový bývalý internát vlastně střední zemědělské a vyšší odborné školy, který již byl předán do majetku města Bystřice nad Pernštejnem s podmínkou vybudovat tento stacionář. My v současné době se snažíme, aby ten objekt nebyl nějak napaden skvotery nebo někým jiným, takže tam posíláme naši hlídku Lárnu, která tam chodí. Dneska zrovna jsem s nimi hovořil a říkali mi, že jsou tam nějaké poškozené okna, nějaké mříže vytržené a že je potřeba se tam tímto objektem začít zabývat. O skládce, která je někde poblíž zahrádek, ani nevím, protože to je už zase je věcí spíše zahrádkářů. Oni mají svoji organizaci v té osadě a v té lokalitě a mají své představenstvo a ti by měli tyto věci řešit. Jsem rád, že mě to někdo napsal a budeme se tím určitě zabývat. To jsem ráda, že to slyším. A máme tady další dotaz. Vidíte, jak jste populární. Takže minulý týden jste odsouhlasili stavbu zimního stadionu. Můžete prozradit bližší informace? Jestli můžu zeptat pro změnu. Ano, zastupitelstvo minulém týdnu odsouhlasilo stavbu zimního stadionu, ale způsobem takovým, že se na tom bude spolupodílet nejenom město, ale i soukromý investor. To znamená, že vize je taková, že by prostřednictvím koncesního řízení proběhlo výběrové řízení na jednak toho, kdo ten zimní stadion postaví. To je jedna věc. A samozřejmě si představujeme, že tento investor by i po dobu 15 let provozoval vlastně zimní stadion. To znamená, že ty veškeré provozní náklady, hledání jednotlivých vlastně těch bruslařů by bylo na tom investorovi, na tom provozovateli a město by po dobu 10 let splácelo pouze stavu vlastního zimního stadionu. Já se chci zmínit ještě
k tomu, že vlastně myslím si, že Bystřice nad Pernštejnem jako taková si ten zimní stadion zaslouží, protože v okruhu zhruba 30 kilometrů opravdu není zimní stadion. Nejblíže je právě tady Žďárský stadion, Police a tak dále. Takže se domníváme, že ta nasávací oblast pro ty jednotlivé sportovce tady opravdu je a bude to orientováno zejména ne na ty profesionální sportovce, ale na ty hobby hokejisty, to znamená na ty vesnické, městské ligy a tak dále. Věříte, že se v dnešní velmi těžké ekonomické době najde takový soukromý investor, protože to je o obrovskou částku? My i takový typ máme, proto jsme i na to takhle přišli, protože musím říct, že by nás to ani nenapadlo, upřímně. Ale je doba těžká pro veřejný sektor a v tuto chvíli vlastně jsme nějakou takový impuls dostali od člověka, který řekl, že by snad do toho šel. Proto ten impuls i máme a myslíme si, že by bylo dobře se toto i naučit, protože jelikož je ve veřejném sektoru peněz málo a bude do budoucna, tak jak typuji, tak si myslím, že těchto případů takzvaných PPP projektů bude přibývat. A ono je dobře se ho naučit a vlastně to koncesní řízení připravit i pro další věci, které možná jednou přijdou a zase možná budeme o krok dřív. Vy se vůbec teď v Bystřici a právě v době stále se opakujících ekonomických krizí a recesí pouštíte opravdu do velkolepých projektů, zrekonstruovali jste řadu budov, náměstí, do toho tedy stacionář, chystáte sportovní halu, zimní stadion. Nebojíte se trochu, že by vám to mohlo jako podrazit vás, protože to jsou dost velké projekty a přeci jenom v dnešní době v polovině třeba, kdyby došly peníze? Já si myslím, že určitá obava samozřejmě je, ale to jsou projekty, které připravujeme dlouhodobě. Není to okamžitý nápad, není to, že bychom se dneska rozhodli, postavíme zimní stadion, není to tak, že bychom dneska se rozhodli, že vlastně postavíme stacionář. Opravdu jsou to dlouhodobé projekty. Já musím říct, že jenom stacionář, vlastně nebo otázka stacionáře vyplynula z komunitního plánování sociálních služeb, který byl vlastně v Bystřici proveden v roce 2006. Samozřejmě bylo tam několik kroků dalších, které se snažíme splnit a ten stacionář byl jeden z požadavků, který vyplynul z komunitního. To znamená, že ten stacionář je jakýmsi vyvrcholením toho komunitního plánu sociálních služeb. To je jedna věc. Zimní stadion, když jste zmínila, zase to není okamžitý nápad. Zimní stadion už projektujeme nebo připravujeme zhruba od roku 2008. Snažili jsme se získat dotace. V současné době je jiný model financování. Takže opravdu se snažíme přistupovat k tomu odpovědně a co je pro nás opravdu důležité, jsou to provozní náklady. Každý projekt, který připravujeme, sledujeme nejenom z toho, kolik vlastně to stojí, ale potom zejména, kolik nás to bude stát z provozních nákladů. Takže tyto otázky opravdu se snažíme popsat a snažíme se o nich přemýšlet a snažíme se ty provozní náklady udělat co nejnižší. Jak to vypadá s tím stacionářem, kdyby se mělo začít stavět? V jaké je to fázi v současné době? V současné době stacionář je připraven projekčně a připravuje se výběrové řízení. Tam se samozřejmě bude soutěžit firma, která bude zhotovovat. Věříme, že se nám to podaří ještě do zimy, aby tedy na zimu ta firma mohla pracovat, protože to je asi výhodné a myslím si, že i cenově to bude pro město výhodné, protože v té chvíli budou ty práce jaksi stavebního charakteru cenově velice příznivé pro investora. Že firmy se snaží v zimě vlastně schovat pod střechu a tohle je ideální práce pro takovou věc. Pojďme k tomu zimnímu stadionu, měl by být v oblasti na Lužánkách. Tam se pořádají i kulturní akce, jako je třeba Pelíšek Fest. Je pro tyto akce vymyšleno nějaké náhradní místo? Protože asi by nebyli bystřičtí úplně rádi ti, kteří milují hudbu a kulturu, kdyby o to přišli. Určitě ne. Těch možností je několik, řeknu. Vlastně ten zimní stadion by měl být vlastně nad prostorem, kde v současné době probíhá Pelíšek Fest, protože tato oblast je záplavová, to znamená, ten samotný zimní stadion musí být na nějakém náspu, tak, aby tam nemohla zasáhnout sletá voda. Takže si myslím, že tento prostor zůstane volný. Nicméně přemýšlíme i o dalších variantách. Souvisí to například se stavbou cyklostezky, která proběhla minulém roce, kde jsme vlastně vybudovali 300-metrový ovál a právě toto místo nám připadá pro takovéto akce docela vhodné, protože je tam jakýsi přirozená, nad tím oválem je přirozená mez, kde by mohlo být přirozené venkovní hlediště, takže i kdyby se tady u toho zimního stadionu dělali nějaké jiné akce, máme už náhradní místo tak, že už vlastně máme tam přivedené chráničky pro elektrickou energii a tak dále, takže opravdu ty možnosti máme už nachystané.
Je třeba šance, že by se podobné peníze, jako se chystají nalít do sportovních zařízení, nalily i do zařízení kulturních? Stejnou otázku dostali před 14 dny představitelé města Žďár nad Sázavou. Tak já si nemyslím, že bychom se ke kultuře chovali nějak macešsky. Naopak, já si osobně myslím, že kulturního zařízení a možností provozování kultury v Bystřici je velmi mnoho. Třeba vezměme si na zrekonstruovaném náměstí, máme vlastně letní amfiteátr, kde celé léto probíhalo Bystřické léto a myslím si, že je to velice kvalitní zábava pro všechny kategorie našich občanů. Kulturní dům prochází, abych tak řekl, permanentní rekonstrukcí. Pro příští rok připravujeme do rozpočtu další peníze, zhruba 600 tisíc, že bychom měli udělat fasádu kulturního domu opravit. To jsem chtěla slyšet. No, my už tam okna máme upravená, máme takovou tu prosklenou stěnu, ta je úplně nová a jedno takové překvapení, mohu říci, že zastupitelstvo města na minulém zasedání rozhodlo o záměru, že v kulturním domě se bude připravovat vestibul, který tam je na obřadní síň, na takovou víceúčelovou síň, která v případě sňatku nebo vítání občánku bude sloužit jako obřadní síň, protože si myslíme, že na Staré radnici je obřadní síň velice nevhodně umístěna. Jednak je taková, chtěla by opravu, protože už je ze starší doby, není bezbariérová a podobně. Tyto věci všechny vlastně ten kulturní dům splňuje, takže my teď budeme připravovat projekt v roce 13 a v roce 14 by mělo dojít k realizaci, takže kulturní dům, pokud ještě spravíme nějaké sociální zařízení, které tam je, tak máme v pořádku. Abych ještě možná doplnil, nám se totiž osvědčilo už třeba u škol takové koncepční zase věci, to znamená, že ve spolupráci s majetkovým odborem a ve spolupráci s řediteli a provozovateli vlastně škol a teď myslím i kulturního zařízení, si vždycky vytipujeme potřebné opravy a potřebné rekonstrukce a oznámkujeme si je jako ve škole, to znamená jednička je, že potřebujeme prioritně vlastně opravovat co dnes nejbližší době. Oznámkují si zastupitelé nebo občané? Oznámkuju, že samozřejmě majetkáři a zastupitelstvo, to znamená ve spolupráci s provozovatelem. Takže vytipujeme opravdu ty nejnutnější opravy, které jsou potřeba bezprostředně a postupujeme, vlastně odškrtáváme od těch nejnutnějších oprav až po ty jakoby vzdálenější. To samé se teď děje právě u kulturního domu, takže víme, že je potřeba nátěr, víme, že je potřeba opravit vzduchotechnika, tepelné hospodářství a tak dále, takže doufáme, že každým rokem v rozpočtu si budeme odškrtávat. My si tu fasádu příští rok zkontrolujeme, to mi věřte. Pan zvěděl, že příští rok potřebujeme mixážní pult. Tak určitě. Je to nezbytné vybavení, podle mě. Každopádně pojďme k takové záležitosti. Podchod pro pěší pod státní silnicí u Domaninku. Pojďte nám vysvětlit, jenom kde řeknu. To je. Já vám jenom řeknu, kde to je. To je to, Bystřičáci to znají, to je silnice číslo 19 směrem na Nové Město a tam povede stezka pro cyklisty a pro pěší. Ale já musím... Tam, jak jsou ty zahrádky? No, než k ním přijedete, tak je tam takové nebezpečné místo, kde se z Domaninka přejíždí přes tu silnici, přes takový vrchol. A pod tím vede právě vpust vlastně potoka a musím říct, že kolega, který je cestovatel v létě, tak viděl podobnou věc na Baťově kanálu, proto máme i takový pracovní název Baťův kanál. Tak mluvu Baťově kanál. Zase to je věc jakoby dlouhodobá, protože splánujeme cyklostezku na Domanina a samozřejmě tenhle ten prostor je opravdu nebezpečný. Zejména pro ty cyklisty. Zkoušeli jsme dělat různá opatření od středového ostrůvku přes různá opatření, tak abychom tam zpomalili tu dopravu, protože samozřejmě je to silnice 1/19, je to mimo intravilán obce. Bohužel dopravní policie nám nedovolila tyto opatření dělat, protože je to, jak jsem už se zmínil, je to mimo intravilán obce. Hledali jsme různá řešení a jak naznačil starosta, viděl jsem opravdu na Baťově kanálu tady tyhle ty podjezdy, což nás inspirovalo. Myslel jsem si, že to nebude až tak moc schůdné. Nicméně, když si uvědomíme, že Baťův kanál je jehož provozovatelem, je vlastně povodí Moravy, tato říčka vlastně jejím provozovatelem je také povodí Moravy, tak jsme začali jakýmsi způsobem klást otázky, jestli by to nevadilo. Opravdu jsme si mysleli, že to nebude až tak jednoduché. V současné době je to v té fázi, kdy diskutujeme jednak s povodí Moravy, který je správce toho toku a samozřejmě musíme s ředitelstvím silnic a dálnic, který je vlastníkem celého mostu a vlastně té komunikace nad tím mostem. Jediným zádrhlem je, že vlastně toto opatření nebo tento podchod nemůže ohrozit tak, aby tam vlastně prošla stoletá voda. Takže
jsme ve fázi projektování, musíme udělat studii, tuto předložit ředitelství silnic a dálnic povodí Moravy, že se k tomu vyjádří, jestliže ta stoletá voda tam zjednoduší trochu, samozřejmě musí tam být další parametry. Jestli tohle to všechno bude dobré, odsouhlasí to, tak bude moct pokračovat v projektování. V posledních 20 letech máme v České republice ale zkušenosti spíš i s 500 letou vodou a taky i více letou, ještě víc než 500 let. Není dobré se orientovat tedy na více letou vodu než jenom 100 letou? Určitě jsou to parametry, které jsou nastaveny dlouhodobě, my je neovlivňujeme, takže opravdu necháváme ty instituce jednat, jsou to odborníci, oni musí říct, co je nutné, co není nutné a my samozřejmě prostřednictvím projektanta, buď to splníme ty jejich podmínky, anebo ne. Je už nějaký řádový rozpočet na tuhle akci? Ještě opravdu ne, zatím jsme v přípravě, to znamená tvorbě studie, která vypočítá tu prostupnost té řeky v případě stoleté vody. Teď otázka na tělo. Je podle vás něco, co v Bystřici zoufale chybí? A myslím, že je to na vás na oba. Každý se přiznejte, co vám v Bystřici skutečně chybí a nepovedlo se vám to. Víte, že je to váš takový jako černý Petr. No tak co v Bystřici chybí, jsou pracovní místa. To je náš černý Petr, ale nemyslím si, že jenom náš. Víte, že se pohybujeme v období hospodářské recese. Bystřice měla jednu z prvních průmyslových zón, která byla v České republice podporována i stran státu. A ve své podstatě ta průmyslová zóna stále ještě má volné prostory. A věříme, že se jednou zaplní, ale jezdil jsem, jak jezdím také po republice, tak například na Třeboňsku jsem viděl rozestavěné celé areály, které byly opuštěné a zamčené. Takže věřím, že toto období se musí nějak překonat. A že investora seženeme do té naší průmyslové zóny a že lidé budou mít o práci postaráno. Dneska dík za to, že vlastně pracují podniky, takové ty klasické, které u nás byly, což je vlastně hlavně Geam, vlastně uranové doly, že zůstali a pracují dál, protože tam nachází práci 1000 zaměstnanců. No a pak jsou to některé nové podniky, takže věřím, že se tato situace zlepší, ale opravdu je to takové naše černé svědomí. Ale neříkejte pracovní místa. Ne, určitě ne. Já mám takového černého Petra. Bohužel jsou to věci, jak říkal starosta, dlouhodobé, nedají se vyřešit během jednoho týdne. Máme vizi jako město napojení na integrovaný dopravní systém kraje Jihomoravského. Toto je opravdu dlouhodobá vize, o kterou se snažíme. Bohužel musím se přiznat, že se nám to nedaří. Doufejme, pracujeme na tom stále. Myslíme si, že ta spádovost Bystřice nad Perštiny je pořád brněnská, i když jsme v kraji Vysočina a podle našeho názoru ten integrovaný dopravní systém v Jihomoravském kraji pracuje velmi dobře a účinně a je to opravdu služba pro občany. Tím, že kraj Vysočina neodsouhlasil jakousi koncepci integrované dopravy v rámci kraje Vysočina, jsme se snažili ten náš drobný problém na Bystřicku jakýmsi způsobem vyřešit. Tím řešením je podle našeho názoru integrace na Brno té dopravy, ale jsme v současné době v stádiu, že potřebujeme získat potřebné podklady. To znamená, abychom dobře rozhodli, abychom mohli předložit zastupitelstvu nějaké relevantní podklady, potřebujeme podklady od Českých drah, samozřejmě od dalších dopravců autobusových a to se nám zatím nedaří, protože k tomu musíme získat souhlas kraje Vysočina a to se nám z hlediska nějakých nedaří v současné době. No. No já jsem ráda, že se v Bystřici něco nedaří, že netvrdíme, že je všechno geniální. Tak, pojďme na takovou věc, to jsem našla na webu, že to občany trápí na vlastně diskuzním fóru. Čerpací stanice plynu na Větrné ulici. Občané si stěžují, jaká je tam situace v tuto chvíli. Chystají se nějaká opatření pro zvýšení bezpečnosti, protože naposledy tam bylo něco, že tam hořel otevřený plyn. Takže jak to vypadá? Takže já jsem samozřejmě se celou situací zabýval, protože ty podněty opravdu byli na diskuzním fóru a jsem rád, že občané vlastně prostřednictvím fóra takhle reagují. K čemu došlo? Hořeli tam kamínka té obsluze vlastně, která tam byla připojena na propan, byla butanovou bombu a on, když to vyhodil vlastně ven, tak to začal hasit a zjistil, že mu nehasí hasicí přístroj, takže mu to uhasil nějaký kolem jedoucí řidič, který vytáhl hasicí přístroj ze svého automobilu a tam to uhasili. Samozřejmě jedná se o prostor města, který byl pronajat soukromé osobě k podnikání. Tato soukromá osoba se rozhodla, že tam zřídí vlastně stáčecí plynovou stanici. Takže se tam tankují tam automobily plyn a prodávají se tam propan-butanové láhve.
Samozřejmě jsou instituce, které dozorují takovéhle zařízení a není to město. Jsou to, já nevím, orgán bezpečnosti práce, hasičský záchranný sbor, policie a podobné věci, inspektor bezpečnosti práce, životní prostředí. A tyto všichni se museli k tomu záměru nějakým způsobem vyjádřit. Vyjádřili se, že všechno splňuje a může to provozovat. Já, když jsem se teď o to zajímal, byl jsem konkrétně na místě, tak byli hasičským záchranným sborem vyžádány podklady, vlastně revize a podobné věci. Tyto oni předložili a vše splňují, takže můžou pokračovat v této činnosti dál a my nemáme důvod ve své podstatě tohleto jaksi zrušit, protože to podle mého názoru byla lapálie. Ale já myslím, že se dá pochopit o znepokojený občan, který tam vidí prostě otevřený oheň a ví, že je tam stanice plynu. Mě by to osobně taky moc na pocitu bezpečí nepřidalo. Tak máte, víte, že jezdíte po západním světě a uprostřed města máte benzinové pumpy, které tam nikomu nevadí a prostě pokud to zabezpečení bude tak, jak normy vyžadují, tak by se nemělo vůbec nic stát. Takových zařízení je spousta a to bychom potom se museli bát asi všeho. Pánové, už jste ochutnali brambory z kolchozu? Ptá se divák. Mimochodem, kdo přišel s tím kolchozem? Jako co to je, to už jsme viděli v reportáži televize Vysočina, to všichni už dobře víme, ale kdo přišel s označením kolchoz? Mě to trošku připomíná ruský film s prominutím. Já si myslím, že asi tady pan starosta. My se vždycky snažíme tomu dávat nějakou zkratku, jak je to baťukana nebo kolchoz. Myslíme si, že to je potom i pro ty občany takové víc pochopitelné, takže kolchoz si myslím, že každý ví a dokáže si představit, co to je. Protože když řeknete Eden Center SRO, tak asi pod tímto názvem si nepředstavíte tu činnost, kterou vlastně tato společnost vykonává. Takže zatím jsme neochutnali brambory, musím říct, že sklizeň probíhá na plné obrátky. Troufám si říct, že už skoro brambory budou sklizeny a pod střechou. Takže je to úkol nejednoduchý, protože sice Eden Centre, to znamená ten kolchoz v úvozovkách, vznikla jako společnost, byla založena zastupitelstvem městem v červnu letošního roku. Nicméně to samotné předání a samotná ty práce vypukly. To, co nám vlastně předala střední zemědělská škola od 1.9., takže si myslím, že ta doba byla opravdu hektická, protože nesmělo se na ní čekat. Ty brambory prostě byly na poli a muselo se s tím něco dělat. Takže myslím si, že vedení se toho chopilo velmi iniciativně. Opravdu, jak říkám, brambory jsou už pod střechou. Já bych se zmínil, že to je jenom jedna část toho centra zelených vědomostí a to je ta zemědělská, protože v minulém týdnu nebo předminulém jsme vlastně obdrželi darem od kraje Vysočina cirka 80 hektarů zemědělské půdy, kterou právě začínáme obhospodařovat a další zemědělská budovy. Zemědělská půda, já už jsem četla v novinách, že je to orná půda, ale to není orná půda, že oni jsou to i louky a podobně. No, aby jsme to nepletli. Přesně tak, takže říkejme radši obecně zemědělská půda. Takže toto jsme dostali dále. Od kraje Vysočina jsme dostali darem i movité majetky, včetně zvířat, krav a tak dále. Takže tohle všechno musíme opravdu hospodařovat. Tohle je ta zemědělská část. Ta turistická část, kterou nazýváme Centrum zelených vědomostí, v současné době se doprojektovává. Chystáme se na výběrové řízení a doufejme, že na jaře příštího roku bychom začali stavět. Je to už si myslím notoricky známá věc. To motto je z minulosti do budoucnosti a to hlavní, co jsme vlastně od toho očekávali, je, aby to opravdu bylo atraktivní, aby to nebyla věc, která, jako jsou zámky, kde jsou opravdu vzácné věci, které jsou schované, řeknu, za šňůrou a nikdo se jich nemůže dotknout. Všechny věci v Centru zelených vědomostí by měly být interaktivní, mohli byste si na to sáhnout, můžete si s tím žít, takže myslím si, že to bude atraktivní nejenom pro turisty, ale i děti a pro školskou mládež. Interaktivní, jak jste na tom vy s interaktivitou a Centrem zelených vědomostí? Zvažujete, že byste si také šli zkusit podojit kravičku, vykopat brambory? Máme šanci vás takhle vidět? Tak když je to zajímavé pro občany, mělo by i pro vás. Samozřejmě tato činnost mě vůbec není cizí, protože já jsem, řeknu, zahrádkář. Dneska už musím říct, že je starý zahrádkář, takže to není žádný problém. Ale my ještě bychom, nebo já bych řekl, ta interaktivnost bude spočívat i v něčem jiném, než je jenom obdělávání půdy. Protože tam, jak bylo řečeno, je to z minulosti do budoucnosti. Takže tam budou jednak věci, které se budou týkat minulosti, a to je skanzen. A ty takovéto zkoušení si řemesel různých věcí, které ty děti nebo dospělí si můžou vyzkoušet, co se dělávalo dříve. A řekli jsme i do budoucnosti. To znamená, že se tam bude, že tam bude takový futuristický pavilon, vlastně, kde budou předváděna životní prostředí,
tepelná energie využití a podobné věci. A tato bude nějakou přístupnou formou, interaktivně, to znamená nějakým opravdu způsobem, na který si můžete sáhnout. Dodáváme často takový příklad, že jestliže tam přijdou dva kamarádi, tak jeden bude šlapat na kole, vyloví energii a ten druhý se bude moci dívat na počítač a podobné věci. Já jsem shodou okolností tento týden byl na exkurzi v jaderné elektrárně Temelín a tam v informačním centru právě mají takovéto interaktivní hračky a jsou velice pěkné a podařené. Ale nedočkáme se jaderné elektrárny v Bystřici. To asi ne, že bychom se jí báli na Bystřicku, ale asi ne, protože by to bylo asi neefektivní. Pojďme velice rychle k revitalizaci bytových domů v Bystřici, protože časomíra nám nemilosrdně odpočítává poslední minuty. Která sídliště se mohou těšit v příštím roce na zateplení, na nová okna? Maminky to zajímá. Určitě do budoucna, určitě obě dvě. Já si myslím, že teď dokončujeme první sídliště, to znamená to starší sídliště. V letošním roce se budou vyměňovat okna a natírat fasáda u dvou domů. A teď, jelikož jsme ve fázi chystání rozpočtu, tak už můžu prozradit, že příští rok bychom chtěli, a řeknu to v úvozovkách, dorazit to sídliště jedna, to znamená další tři zbývající domy. A prozradím ještě v rychlosti, že už chystáme na rok 2015, je to s předstihem, další velkou výzvu, velkou ránu, protože v té době skončí vlastně první etapa panelu, to znamená to byla půjčka. A já půjčka. Protože už na mě z režie mávají, takže já vám moc děkuji za povídání, tohle si necháme třeba do nějaké reportáže nebo na příště a budu doufat, že se spolu zase někdy na slovíčku setkáme. Děkuji moc. A s vámi, milí televizní diváci, se loučím příští týden opět zpravodajství a Události v kultuře. Mějte se hezky. Na viděnou. Děkujeme za pozvání. Na shledanou. Děkujeme za návštěvu.